Teď už víme, že grafy jsou velmi užitečným nástrojem při řešení mnohých problémů, které nás můžou potkat. Otázka ale stále zůstává, jak potom ten problém uchopit, jak vlastně můžeme grafy v našem programu reprezentovat. No a ono těch způsobů, jak si zapamatovat, jak nějaký graf vypadá, je mnoho. Ale v zásadě pro obecné grafy existují takové dvě základní metody. Tou první je matice sousednosti. A tou druhou bude pak seznam sousedů. Matice sousednosti vypadá tak, že máme tedy tabulku, už z toho názvu matice, že máme tabulku, která bude mít vždycky řádek a sloupec pro každý z uzlů, který tam máme, pro každý z vrcholů. Takže bude to tabulka 5x5, protože máme 5 vrcholů, takže ta tabulka bude vypadat 5 řádků, každý řádek, nebo jeden řádek pro jeden vrchol, 1, 2, 3, 4 a 5. Dám si trochu místa. Tak. No a pro každý bude mít jeden sloupec, který nám bude říkat vždycky, s kterými sousedí. Tak. Takže, tady budeme mít vrchol P, tady třeba B, O, K a M. Je to znázornění grafu, který jsme tady měli v jednom z předchozích videí. Máme vlastně města Praha, Brno, Ostrava, Kaliningrad a Moskva. Takže do sloupců zase napíšeme ty stejné vrcholy tedy. No a teďka vždycky zaznačíme třeba jedničkou nebo třeba true, pokud vždycky ty dva uzly, ty dva vrcholy spojené hranou jsou. Takže třeba Praha je spojená s Brnem. Takže se podíváme, jsme na řádku Praha a Praha je spojená s Brnem, takže tady bude true, nebo řekněme jednička. Jo, Praha je také spojená s Ostravou, takže i tady bude jednička. No ale Praha už s ničím jiným hranu nemá, takže všude jinde budou nuly. Tady budou nuly. Tak. Ještě odlišíme barevně, tady máme nuly. Tak teď se podívám třeba na Brno, s čím je spojeno Brno. Takže Brno je hranou spojeno s Prahou, takže ve sloupci s Pčkem bude jednička, ve sloupci s Očkem bude jednička, protože je spojeno s Ostravou, podobně s Kaliningradem. S ničím jiným spojená není. No a takhle můžeme tedy doplnit celou tabulku, takže třeba Ostrava. Ostrava je spojená s Prahou a Brnem. Kaliningrad s Brnem a Moskvou. A Moskva pouze s Kaliningradem. Takže tohleto je tedy tabulka, nebo matice sousednosti, říká, který prvek s kým sousedí. Vždycky, když vezmeme matice třeba M a vezmeme index IJ, tak nám říká, jestli tedy existuje nějaká hrana mezi I a J. Pokud tam existuje, tak v té tabulce bude jednička pro ten prvek, pokud hrana existuje, anebo nula, pokud hrana neexistuje. Můžeme použít třeba true, false tady. No a teďka tu matici sousednosti. Na ní je dobré, že ji se velmi dobře rozšířit, pokud chceme si zapamatovat také o hodnocení grafu. Že pokud tady máme třeba nějaké váhy, jako třeba 3, tady 2, 1, tady 4 a tady 2, které můžou být třeba nějaké vzdálenosti nebo něco, tak prostě místo těch jedniček tady dáme, to změníme, nebudou tam jedničky, ale budou tam přímo ty váhy hran. Jaká hrana dlouhá, jo? Takže třeba by to, tady smažeme ty jedničky a místo nich z Praha. Takže z Prahy do Brna máme vzdálenost 3 a do Ostravy vzdálenost 2. Z Brna do Prahy vzdálenost 3 a do Ostravy vzdálenost 1. Do Kaliningradu vzdálenost 4. Z Ostravy do Prahy vzdálenost 2. Do Brna vzdálenost 1. Z Kaliningradu je to vzdálenost do Brna 4. A potom Kaliningrad, Moskva, to je vzdálenost 2. Můžete si všimnout, že ta matice pak bude symetrická podle té hlavní diagonály, že? Protože když tady máme vzdálenost Praha-Brno, tak to bude stejné jako Brno-Praha. To ale platí jenom pro neorientovaný graf. Kdybychom měli orientovaný, tak
pak to může být různé. Někdy vlastně ani ten druhý směr vůbec existovat nemusí, že? Že by to třeba létalo z Prahy do Brna, ale už by to nelétalo z Brna do Prahy. Tak. Teďka uvažovat nebudeme. Matice sousedností je fajn, no ale za to je docela jako paměťově náročná, protože vlastně když máte n vrcholů, tak ta její velikost pak bude n na druhou, že? To je docela dost. N na druhou. No jiný způsob ještě reprezentace je takzvaný seznam sousedností nebo seznam sousedů. Seznam sousedů. No a ten je dobrý právě hlavně v případech, kdy jako těch hran v grafu třeba není tolik. Pak se dá docela dost i paměti jako ušetřit. A spočívá to v tom, že jako pro každý z těch vrcholů máme pole a máme tak jenom jednorozměrné, jo? Ten jeden rozměr je právě pro každý z těch vrcholů. Máme jedno takové, teďka pětiprvkové pole. No a potom pro každý ten prvek, pro každý vrchol si pamatujeme jeho sousedy. Takže tady by to bylo třeba pro Prahu, bychom si pamatovali, že sousedem je Bčko, jako Brno a Ostrava. No a teď záleží samozřejmě na implementaci, ale může to fungovat třeba tak, že tady máme nějaký ukazatel a máme spojovaný seznam, ne? Ten ukazuje třeba na Brno, další prvn ukazuje na Očko a pak máme nějaký škonec, jo? Takže takhle vidíme prostě, máme seznamy sousedů, mám Prahu a u něho mám seznam sousedů, s kým ta Praha tedy sousedí. Takže pro Brno bychom měli pak seznam. Měli bychom, že sousedí s Prahou a že sousedí Ostravou a Kaliningradem. Ostrava by pak sousedila s Prahou a sousedila by s Brnem. Kaliningrad sousedí s Brnem a s Moskvou. A Moskva sousedí pouze s Kaliningradem. Takže to jsou takové dvě základní možnosti, jak reprezentovat graf. A tady je třeba zmínit, že pokud o tom grafu víme něco víc, třeba pokud víme, že je to strom, tak se nabízejí i daleko výhodnější možnosti, jak ten graf reprezentovat.